Pavla Zítková má z Příchovic namířeno do Přeštic na vlak. Dřív jí stačilo přejít přes tuto lávku. Ta už tady ale od září kvůli havarijnímu stavu není a tak musí na nádraží po rušné silnici. Nebezpečně si myslím, že je to docela dost, protože je tady úzká ta silnice a je to teda nepříjemné i pro řidiče, a i teda pro ty chodce. A stěžují si i další. Každý den už 2 měsíce chodí po silnici i Dorota Doležalová, která jezdí do Plzně do školy. Je to nebezpečný, protože třeba někdy chodím i pozdě večer, tak je tma a není to bezpečný úplně. Chybějící lávka trápí také přeštické zahrádkáře. Právě v tomto období totiž připravují své pozemky na zimu. Jsou lidi, kteří nemají auto, jo, a jdou sem třeba jednou za týden a musí to prostě obcházet přes celé město, přes zámosty, tady přes Luka, jo, a proto je to opravdu špatný. Město sice plánovalo postavit provizorní lávku, vyšla by ale na bezmála 900 tisíc korun a tak budou muset místní počkat. My intenzivně s dodavatelem stavby komunikujeme a zatím držíme plánovaný termín dokončení. Nová lávka přes řeku Úhlavu by tu měla stát do konce listopadu. Třeba ty dnešní stavební práce ale zdržela rozbahněná cesta, po které nemohlo projet auto s betonem. Holci dávají na čase, mají to do konce listopadu udělat. Výměna lávky vyjde město na skoro 8 milionů korun. Oproti té předchozí bude mnohem širší, aby se na ní zvládli vyhnout pěší i cyklisté. Klára Tipanová, Česká televize.